si ještě mrknu. Jestli nám ještě lidi nějaký přicházejí, nebo jestli už jsou připojení, zatím vypadá, že to ještě naskakuje. No tak vzhledem k tomu, že čas se naplnil, tak když dovolíte, tak já bych tedy začal prezentaci oboru koreanistika, respektive specializace koreanistika v rámci oboru asijská studia. Takže vítám tímto všechny zájemce. Pokud jde o nějaké technické otázky, které jsou spojené s přijímacím řízením, tak to bych vás možná odkázal spíš tedy na oddělení přijímacího referátu a tady bych se vám spíš snažil říct něco jednak o obsahu oboru, abyste věděli vlastně, jaký je nějaký profil, co tady učíme, co jsme schopni vám nabídnout, jak to třeba odpovídá vašim představám. Pak teda bych něco řekl o tom, jak budou vypadat přijímací zkoušky, s tím, že zase jsou to informace, z nich většině dohledatelná na webových stránkách, jo, takže tady to budou jenom nějaké obecné věci, plus teda informace o tom, kde jaké informace najdete, a pak bych nechal nějaký i trošku možná větší prostor na vaše dotazy, abyste se tedy mohli zeptat, co vás zajímá. Tak, takže já bych něco nejdřív řekl krátkosti o historii oboru koreanistiky na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy. Na rozdíl od řady jiných koreanistik, třeba v západní Evropě, koreanistika vlastně nevznikla jako nějaký přívažek k orientalistickým oborům, ale v podstatě už od samotného počátku byla etablována jako obor samostatný, a sice už v roce 1950. Tady vidíte zakladatele tehdejší koreanistiky, docenta Aloise Pultra, který teda působil velmi aktivně a už od začátku se snažil nějakým způsobem vytvářet potřebné studijní materiály, které dnes už tedy jsou samozřejmě překonané, ale v tehdejší době určitě přispěli velkou měrou k tomu, že koreanistika tedy od samého začátku se tedy pevně nebo stála na pevných základech. V době socialismu samozřejmě ten obor byl provozován ne na základě nějakého zájmu, ale spíš na základě nějaké společenské poptávky. Pokud vím, tak ti první studenti dokonce byli na obor přidělováni. Ta doba se podepsala i na jednak obsahu, i na orientaci oboru. To znamená, že v podstatě ty vztahy, které byly, nebo ta výměna, tak se realizovala převážně tedy s Kolejskou lidově demokratickou republikou. Projevilo se to samozřejmě i na skladbě literatury, kterou jsme měli v knihovně. Projevilo se na tom, kam studenti mohli vycestovat na stáže, jací přijížděli lektoři a podobně. Byly tedy omezené možnosti kontaktu se západní Evropou nebo s Korejskou republikou, spíš teda na nějaké neoficiální bázi. Ten obor tím, že vlastně odpovídal nějaké společenské poptávce, tak se i podle potřeby otevíral příležitostně. Nebylo to jako dneska, že by každý rok se nabíralo pravidelně, ale spíš tedy jednou za několik let. Byl tedy strukturován nebo profilován tak, aby vychovával nějaké odborníky na danou oblast, ve smyslu teda i nějakých odborníků jazykově kompetentních, takže byl kladen velký důraz na výuku jazyka. Tehdejší studenti vlastně často už v průběhu studia odjížděli v podstatě pracovně do Korejské lidově demokratické republiky, kde působili jako tlumočníci. Řada absolventů potom působila v diplomatických službách a podobně. Takže s tím je trochu dáno, proč, byť nejsme tedy žádná jazyková škola, tak proč od samého začátku byl kladen poměrně velký důraz i na jazykovou výbavu absolventů. Druhým takovým pilířem kromě jazyka byla výuka tedy dějin literatury, s tím, že ten úkol oboru a absolventů byl takový kulturně zprostředkovatelský, to znamená, že absolventi překládali, seznamovali veřejnost s korejskou literaturou, s korejskými dějinami. Takže byly vydávány překlady, populárně naučná literatura.
To je zase jenom inspirace pro vás jako zájemce, kdybyste přemýšleli, co si ještě načíst nebo přečíst, tak můžete sáhnout i po těch už starších publikacích, protože ty, které se týkají jenom starší literatury nebo moderní, tak ty samozřejmě ještě dneska jsou také relevantní. Tady jsou zase jenom nějaké ukázky toho, co vycházelo. Vlastně i díky té dlouhé, poměrně dlouhé překladatelské tradici se můžeme pyšnit s tím, že v češtině je toho Okorej opravdu poměrně hodně. No, takže nejenom nějaké obecné příručky, ale je toho přeloženo i dost ze starší literatury, z moderní, takže určitě je z čeho čerpat. Od 80. let vlastně dochází k nějakému rozvoji spolupráce i se západní Evropou. Vlastně vyučující pedagogové se stali tedy členy těch koreanistických odborných organizací západoevropských. Byť teda zase to bylo na takové spíš polooficiální úrovni. Těm větším změnám došlo až po pádu komunistického režimu, kdy vlastně teprve v roce 1990 došlo k oficiálnímu navázání diplomatických vztahů s Korejskou republikou. V loňském roce jsme slavili 30, teda v předloňském roce už jsme slavili 30. výročí. Díky tomu vlastně mohla být navázána spolupráce i s celou řadou jihokorejských institucí, ať už se teda o univerzity, různé nadace. Máte tady uvedené některé Hanguk University of Foreign Studies, Songkyungwan University, Kyunghee University. To jsou univerzity, kam naši studenti většinou výjíždějí buď na jazykové stáže nebo na nějaké další studijní pobyty. Kromě těchto uvedených, se kterými teda jsou navázány nějaké přímé vztahy nebo přímá spolupráce, tak potom i v rámci nějakých vládních stipendií ten jakoby to portfolio univerzit je mnohem širší, jo, kam potom můžete vycestovat na studium. Tady bych ještě potom zmínil i instituce jako Academy of Korean Studies nebo Korea Foundation, které přispěly velkou měrou k tomu, že jsme mohli nějakým způsobem výrazně rozšířit třeba knihovní fond v naší knihovně, který tedy štědře sponzorují nějaké akvizici moderní literatury. I odborné Literature Translation Institute of Korea, ten z velké části sponzoruje, ať už teda vydávání překladů, pomáhá nám organizovat literární workshopy, kterých se účastní korejští autoři. Takže ta podpora ze strany Koreje je poměrně velká, umožňuje nám to provádět celou řadu zajímavých projektů. V těch 90. letech došlo i ke změně obsahu studia, kdy vlastně ta jednostranná orientace na KLDR se změnila. Místo tedy té severokorejské nebo té kulturní severokorejštiny takzvaně se začala vyučovat standardní jihokorejština a velkou měrou se rozšířila i spolupráce s evropskými univerzitami. Takže jedná se teda o různé pořádání konferencí, kterých se účastní kolegové ze západních univerzit, popřípadě výjížďky na západní univerzity. Už tedy od konce 90. let došlo k rozrůstání oboru, nejenom teda k nějaké jakoby snaze o zvyšování kvality, ale i k takovému kvantitativnímu rozšíření. Jednak teda přibylo pedagogů, jednak s rostoucím zájmem vlastně roste i počet přijímaných studentů. Tady ještě k té historii bych zmínil možná jméno docenta Pucka, kdy tady vidíte nějaký zase jenom výběr z jeho bohaté produkce. Takže zase je to taková inspirace pro přijímací zkoušky, kdybyste si chtěli zase rozšířit nějaké vědomosti, znalosti o Koreji, tak je to jméno, které můžete teda dát do vyhledávače nebo do nějakého vyhledávání v knihovních fondech a je to takovou zárukou kvalitní literatury, ze které můžete čerpat. Po roce 2000, asi v souvislosti s tím, jak došlo k prohlubování česko-korejských vztahů, míním tím teda především vztahů v ekonomické a politické oblasti. Asi všichni jste slyšeli o významných korejských investicích, kdy vlastně Korea, pokud vím, tak donedávna byla třetím nejvýznamnějším zahraničním investorem v České republice, respektive třetím nejvýznamnějším mimoevropským. Došlo také k velké míře nárůstu nějaké turistické výměny, byť teda
posledních letech to bylo velice výrazně poznamenáno koronou, ale jen tak pro zajímavost, před těmi restrikcemi Českou republiku navštěvovalo přes 400 tisíc Korejců ročně, podle neoficiálních tedy statistik až nějakých 500 000 Korejců ročně. Asi řadu z vás přivedla ke Koreji nějaká záliba v korejské popkultuře, ať už se jedná teda o ten známý K-pop nebo televizní seriály, filmy, o kterých je v posledních letech čím dál více slyšet. Takže vlastně z té image nějaké, nechci říct úplně zaostalé nebo rozvíjející se země, dnes už tedy Korejská republika je vnímána spíš jako nějaká moderní, dynamicky se rozvíjející země. Což tedy ta měnící se image asi přispívá k tomu, že celkově výrazně narůstá zájem o studium koreanistiky a korejštiny vůbec. No, takže my jsme tedy přistoupili ke každoročním otevírání oboru. Zvyšuje se tedy počet jak uchazečů, tak se v rámci možností snažíme zvyšovat i počty přijímaných studentů nebo plánovaný počet přijatých uchazečů. Ve velké míře už funguje i výuka korejštiny nebo v komerčních jazykových školách, takže ty možnosti dneska jsou mnohem větší než v minulosti. Tak pokud jde o personální obsazení, tak současnou neformální vedoucí oboru je docentka Miriam Levonštajnová. Jinak bych vám možná doporučil, pokud teda nesledujete jenom facebookové stránky, se podívat i na stránky webové, kde máte seznam vyučujících a tam, když si je rozkliknete, tak se můžete podívat i na jejich profil, který vám zase může napovědět, jo, co tady u nás vyučujeme, jo, jakého nebo v jakých oborech se vám u nás může dostat vzdělání. Dříve teda bylo akreditováno bakalářské a navazující magisterské studium v rámci studijního programu filologie, kdy tedy základem byl, jak už jsem říkal, jazyk, včetně teda výuky praktického jazyka, literatura, dějiny, kultura a myšlení. Od roku 2019 tedy došlo ke změně akreditace a koreanistika se stala specializací v rámci programu, nebo dříve teda oboru asijská studia. Takže teďka, když už budete podávat přihlášku, tak nikoli na obor, ale na specializaci koreanistika v rámci teda studijního programu asijská studia. S tím, že teda to studium může být jak samostatné, tak sdružené s jiným programem, popřípadě i dvouspecializační. Ten plánovaný nebo předpokládaný počet přijímaných zůstává plus minus někde kolem 20 studentů. Zase ty aktuální počty se dozvíte na webových stránkách. 20 studentů teda pro bakalářské studium a 10 pro navazující magisterské. Tou náplní studia nedošlo teda k nějaké úplně výrazné změně nebo k výrazné změně orientace, že by tedy jsme se změnili na nějaká regionální studia nebo že bychom se víc přesunuli do oblasti nějakých společenských věd, spíš než teda těch humanitních nebo filologických. Jádrem tedy zůstává nadále jazyk, literatura, dějiny. Trošku rozšířené je kultura myšlení v tom východoasijském kontextu. To znamená, že teď se předpokládá, že ti absolventi budou mít větší regionální přesah do oblasti tedy i centrální a jihovýchodní Asie. No, takže získají takový větší přehled v rámci zase většího počtu nějakých sdílených a volitelných přednášek. Ta struktura je teda podobná jako u ostatních specializací v rámci programu asijská studia. S tím tedy, že jak už jsem říkal, tak oproti minulosti je možná pestřejší nabídka předmětů společného základu a volitelných přednášek. Jinak zase takové doporučení pro vás, můžete se podívat do informačního systému fakultního, tam když si zadáte potom do vyhledávání předmětů kód ACO, tak by vám tam měl vyjet seznam, já teda když sdílím celou plochu, tak bych toho využil. Moment, ne.
Jo, tady. Jo, takže tady máte potom seznam předmětů. Nejsou tam teda jenom aktuálně vyučované, ale i ty, které byly vyučované v minulosti, ty si pak můžete rozkliknout a podívat se na nějakou konkrétnější náplň. Na to, abyste si udělali představu, co a v jakém rozsahu se u nás studuje, tak se můžete podívat i na studijní plány. Tady mám teda, když teda zvětším, studijní, nebo to je trošku, to je přehlednější, studijní plán pro asijská studia specializace koranistika. No, takže tady potom v té tabulce se můžete podívat, jednak teda, jaké jsou tam vyučované předměty, kolik za ně dostanete kreditů a jaký je tedy hodinový příděl, jo, na tyhle předměty. Takže tam ta představa může být poměrně konkrétní. Jinak tady ty tabulky jsou ke stažení tady zase na webových stránkách, jo, na které se proklikáte třeba i přes fakultní nebo přes ústavní stránky, kdy tam tedy v položce studium máte zase záložku studijní plány a tam zase si potom zvolíte, jestli chcete samostatný jednoobor, bakalářský, magisterský, pak tedy jaký konkrétně a pak si můžete stáhnout tady ty tabulky, které jsem vám před chvilinkou ukazoval, no, kde máte tedy vyspecifikováno jednak teda, co vás čeká v průběhu toho studia, plus tady máte potom i doporučení studijní plán, jak byste si to mohli rozvrhnout, jo, po těch jednotlivých ročnících. Takže pokud jde o to bakalářské studium tříleté, tak u toho je cílem získání nějakého zevrubného přehledu o korejském jazyce, literatuře, o dějinách, kultuře a zvládnutí nějaké základní meteorologie v těch uvedených oblastech, to znamená jazyk, literatura, historie. Znalost praktického jazyka se předpokládá, že dosáhnete úrovně středně pokročilý, jo, což by vám mělo umožnit nějakou základní práci s odbornými texty. Jo, samozřejmě měli byste se domluvit v těch základních životních situacích, ale velký důraz je tedy kladen na tu kompetenci četby, to znamená práci s texty. Taky byste měli mít nějakou obecnou znalost korejské literatury a dějin, no, v rozsahu teda nějakého všeobecného přehledu. Měli byste se orientovat v korejském kulturním prostředí s přesahem tedy do oblasti celého asijského regionu. To uplatnění je poměrně pestré, jo, teda nemám nějaký úplně přesný přehled, kde všude se naši absolventi uplatňují, ale jenom tak jakoby namátkově z toho nejbližšího okolí, je to opravdu velice různé, ať už u státních institucí, tak u soukromých firem a nejenom tedy korejských, ale vůbec tedy u nějakých mezinárodních firem. Řada absolventů pracuje třeba i na volné noze jako překladatelé, tlumočníci, popřípadě soudní tlumočníci. Tady teda ta dráha tlumočníka překladatele, ta se týká spíš až absolventů toho navazujícího magisterského studia. No, protože přece jenom začínáte už v dospělém věku, nebo většina z vás asi bude s korejštinou začínat teprve. A za ty 3 roky při tom objemu, který je tedy jazykovým hodinám přidělený, zase nelze asi doufat, že by se z vás stali nějací jakoby profesionální tlumočníci, překladatelé, no, po tak krátké době. Je tedy snaha umožnit studentům, aby v rámci toho bakalářského studia měli v případě zájmu možnost vycestovat na nějakou korejskou zahraniční univerzitu, teda na nějakou korejskou univerzitu, kde absolvují zpravidla buď půlsemestrový nebo jednosemestrální nějaký intenzivní kurz jazykový. S tím teda, že když se k tomu přidá i teda ten život v tom jazykovém prostředí, tak to může velice výrazně ty jakoby kompetence jazykové posílit. Tam teda u toho jazyka ještě vlastně je nutné asi podotknout, že jsou tam potom v té úrovni uchazečů, teda těch absolventů, dost velké individuální rozdíly. Jo, my samozřejmě máme nějaký cíl, ke kterému směřujeme. Je k tomu teda přizpůsobeno i to tempo, objem výuky.
s tím, že někdo se tomu přizpůsobí lépe, někdo hůře. Někdo v rámci koranistiky má větší zájem třeba o literaturu nebo o dějiny nebo o nějakou jinou oblast. Takže tam potom záleží na tom, nejenom jak, jak to máte třeba vlohy, ale i kolik úsilí tomu jste schopni a ochotní věnovat. Takže tam to potom, říkám, hodně záleží na tom, jakoby na té vaší práci. Tak, pokud jde o to magisterské studium, to v podstatě navazuje na to naše bakalářské. Jedná se teda o rozšířené studium, převážně tedy jazyka, literatury, dějin, kultury a myšlení, kde teda už je věnován větší důraz i na tu teoretickou stránku, metodologickou. Předpokládá se teda pokročilejší zvládnutí mluvené a psané korejštiny, s tím, že by si tedy i studenti měli osvojit nějaké základy překladatelských, tlumočnických technik, aby tedy se případně mohli tomu věnovat potom profesionálně. Měli by mít prohloubený kulturně historický přehled z oblasti východní Asie a umět kriticky pracovat s textovými zdroji. V tom navazujícím studiu už se studenti i více profilují. Zase, když bych vám tady pak rozkliknul. Studijní plán navazujícího studia, tak tam už máte více specializačních seminářů a teoretických předmětů. Takže tam potom už je zase na tom studentovi, jakým směrem se zaměří, v čem teda ty svoje kompetence, vědomosti a znalosti rozvíjí. Takže tam je zase daná taková větší už volnost na to, abyste mohli nějakým způsobem se rozvíjet v té oblasti, která vás zajímá, která je vám nejbližší. Pokud jde o uplatnění absolventů magisterského studia, tak ti můžou pokračovat buď v akademické sféře, je to vlastně takový předpoklad nezbytný pro doktorské studium, ať už teda u nás nebo v zahraničí. To tedy vlastně mimochodem platí i pro ty bakaláře, že řada z nich, kteří tedy se chtějí ještě dále rozvíjet, dále studovat, třeba nepokračuje u nás, ale volí si nějaké obory, které je zajímají buď na nějakých univerzitách v České republice nebo v zahraničí, po případě přímo v Koreji. Takže vycestovali potom do Koreje a tam pokračují v tom, co je zajímá. Absolventi magisterského studia, zase ta oblast uplatnění je podobná, nějaké státní instituce, kultura, diplomacie, s tím teda, že tam už je větší pravděpodobnost, že se lépe uplatníte jako i ti překladatelé, tlumočníci na volné noze. Tak, pokud jde o přijímací řízení, zase bych vás odkázal na webové stránky, kde jsou vždycky ty aktuálně platné údaje. Tady je odkaz na nějaké obecné podmínky, to znamená, kdy podat přihlášku, kam podat, co je teda s tím spojené, jaké administrativní poplatky a podobně. Takže tam jsou ty věci, které se týkají termínů. Pokud jde o naše požadavky na uchazeče, tak kromě nějakých obecných studijních předpokladů, to znamená, že byste měli mít zájem o cizí jazyky, o vůbec o humanitní oblast, byste měli mít i nějaké historicko-kulturní povědomí o regionu východní Asie a Koreje. A sice v rozsahu, pokud možno větším, než to, co se dozvíte na středních školách, protože samozřejmě na středních školách se toho o východní Asii nebo konkrétně o Koreji příliš nedozvíte. Takže my nějak počítáme s tím, že studenti už si sami aktivně vyhledávají informace, že už se snaží teda studovat, což vlastně bereme jako součást motivace ke studiu. Že vlastně nám nejde o to, abyste nějak oplývali nějakými hlubokými specializovanými znalostmi, ale spíš teda tím, že máte nějaký přehled, tak tím vlastně dokazujete, že máte o to studium nějaký soustavnější zájem, že se nejedná o nějaký chvilkový nějaký poput, že tedy si vyberete nějak momentálně, že byste mohli zkusit koranistiku a aniž byste tedy se tomu nějak snažili déle věnovat.
Požadavkem je taky znalost angličtiny, spíš teda na té úrovni, že jste schopni číst anglické texty, jo, nějaké populárně naučné. Ta znalost angličtiny není součástí přijímací zkoušky, nicméně tím, že vlastně už od začátku jsou doporučovány různé studijní materiály v angličtině, tak se zase mlčky předpokládá, že si s tím nějak poradíte. Jo, nehledě na to, že potom, pokud se nepletu, je i povinná zkouška z angličtiny vlastně součástí studijního plánu. Další věc, co požadujeme, je, abyste se předem naučili korejské písmo. Jo, je to z toho důvodu, že počet těch jazykových hodin je omezený a vzhledem k tomu, že řada studentů už přichází s nějakou aspoň těmi nejzákladnějšími základy korejštiny a to korejské písmo zná, tak už je v podstatě škoda tím ztrácet čas. Takže vlastně na těch prvních hodinách dřív to bylo tak, že se tedy ty první týdny studenti seznamovali s korejským písmem. Tahle fáze už je tedy přeskočena, už se tedy počítá s tím, že to písmo se nějakým způsobem naučíte sami. Jo, tím, že je to hlásková abeceda, tím, že na internetu je dostatek dneska už dostupných materiálů, tak je to otázka v řádu několika dní, jo, než jste schopní tedy to písmo zvládnout a nějakým způsobem to potom hodně ulehčí a urychlí tu jazykovou výuku. No, takže můžete počítat s tím, že i ústní zkoušky vás můžeme jen tak letmo přeskoušet z toho, dát vám přečíst nějaký kratoušký korejský nápis, jo, aniž byste třeba tomu museli rozumět, tomu přečtenému obsahu, ale aby aspoň byl vidět, že znáte korejské písmo. Tak, pokud jde o obsah, formu zkoušky, zase tady, pokud si nezapamatujete obsah prezentace, tak bych vás odkázal na webové stránky, kde máte podrobné aktuálně platné informace. Tady jenom se dívám, že mám zrovna rozkliknutý počet přihlášených a přijatých ke studiu. Takže když se podíváte na tu tabulku, tak vidíte, že ten zájem je jakoby stabilně rostoucí s tím, že my nějak z kapacitních důvodů máme omezený počet uchazečů, které můžeme přijmout. Jo, tím, že vlastně je tam poměrně intenzivní jazyková výuka, tak nemá smysl vyučovat jazyk ve více než těch 20 přijatých uchazečích. Takže bohužel tedy máme velký převis poptávky a toho, co jsme tedy schopni uspokojit. Tady i když se podíváte, vidíte, že víceméně roste i minimální počet bodů, který je nutný po přijetí. No, zase vypovídá to o tom, že řada uchazečů se na přijímací zkoušky nějakým způsobem svědomitě připravuje a pak tady samozřejmě mají výhodu, no, oproti uchazečům, kteří to prostě jen tak přijdou zkusit. Já jsem teda chtěl tyhle stránky jenom odkazují na to, že tady máte i ty informace, které jsou součástí prezentace. Jo, to znamená, jak vypadá potom ta samotná ústní zkouška, jo, jaká jsou kritéria hodnocení a podobně. Takže když se vrátím zase k té prezentaci, tak dřív tedy bývala zkouška dvoukolová. Snažili jsme se to teda nějakým způsobem zjednodušit, takže tentokrát stačí tedy se dostavit na zkoušku jednou. Je to zkouška tedy jednokolová ústní, která se skládá tedy z několika částí. První z nich je teda souvislá prezentace zajímavé oblasti a motivace uchazeče s tím, že my můžeme mít nějaké doplňující otázky. K tady té první části vy vlastně předkládáte motivační dopis, což je i taková trochu pomůcka pro vás, abyste si to předem nějakým způsobem sesumírovali, sformulovali stručně. No, takže on se tedy sice odevzdává, archivuje, ale říkám, je to i nějaká pomůcka pro vás, abyste si to tady mohli připravit a ujasnili si, co vlastně chcete studovat, jo, co jste pro to udělali a tak dále. Druhou částí významně budově hodnocenou je diskuze nad vybranými publikacemi ze seznamu četby. My teda na stránkách máme doporučený seznam, ale stačí, když si otevřete, já nevím, digitální katalog Národní knihovny a tam, když si dáte jakoby vyhledávání podle oborů,
Tak když si tam dáte, já nevím, Korea, korejská literatura, korejské dějiny, tak vám tam vyskočí velký počet dostupných monografií. Takže to jenom kdybyste opravdu nevěděli, tak je to takový jenom opravdu taková trochu všeho chuť, jo, takový mix inspirace pro vás. Já teda zase si ještě mrknu na zpátky naše. Ne, tady nemáme, momenty. Tak. Tady, když se podíváte do studia, tak tady máte doporučená literatura. U nás se to teda týká spíš doporučené literatury pro uchazeče, no, protože potom doporučená literatura pro studenty už je v rámci těch jednotlivých předmětů v SISu. Neznamená to, že všechno tohle byste museli přečíst a umět. Jo. Jak už jsem říkal, je to pro inspiraci. Zase je dobré se zamyslet nad tím, co vás zajímá. Jo. Že když vás zajímají dějiny, tak toho načíst víc dějin. Jo. Pokud vás zajímá literatura, tak zase je spousta překladů korejské literatury do češtiny a tak dále. Tady, kdybyste chtěli se naučit nějaké obecné informace o Koreji, tak korejská ambasáda vydala takovou příručku, na ní kliknu, kterou si můžete stáhnout. A tady máme teda otevřít v prohlížeči. Je to v souboru v PDF a tam máte ty základní nějaká data, fakta o Koreji. No, takže kdybyste nechtěli čerpat jenom z nějakých webových stránek, což už je dneska samozřejmě taky možné, tak tady si to můžete stáhnout i v PDFku. Tak toho seznamu četby tam potom zase namátkově si vybereme nějakou jednu, dvě publikace, které tam máte uvedené a ohledně těch diskuzí, teda ohledně těch publikací se potom ptáme, jo, nejenom teda na obsah, ale také na nějaké vaše, já nevím, jak jste schopni o tom uvažovat, o tom přečteném, jo, jak jste schopni to nějak stručně shrnout a podobně. Takže se jedná o takovou volnou diskuzi nad tím, co jste si teda přečetli. Z toho důvodu bych doporučoval do toho seznamu uvádět opravdu jenom to, o čem jste schopni něco říct, no, protože se nemá cenu tam dát, já nevím, 30-40 knížek a pak teda, když my si dvě namátkově vybereme, tak když potom ani o jedné nejste schopni nic říct, tak to potom jako samozřejmě nepůsobí dobře. Tak, pak teda následují nějaké otázky všeobecného charakteru, no, které se týkají teda jak regionu severovýchodní Asie, tak samozřejmě převážně Koreje. Zas nesnažíme se jít nějak do hloubky, jo, spíš jenom tak namátkově, jestli máte nějaký obecný přehled, jo, jestli jste schopni nějak uvažovat v souvislostech a podobně. Takže to není nějaká čistě faktografická zkouška, jo, že bychom se ptali nějaká konkrétní data. Být samozřejmě taky není na škodu, jo, aspoň ty základní nějaké události umět časově aspoň přibližně zasadit a podobně. Ale kam nejde nám o nějaké nějaký velké množství encyklopedických znalostí, ale spíš o všeobecný přehled a souvislosti. Tak, pokud jde o navazující magisterské studium, tak zase ty obecné podmínky jsou na webových stránkách fakulty. Ty oborové požadavky jsou tedy, že máte absolvované bakalářské studium filologicky zaměřeného programu koreanistika. Nemusí to být jenom u nás, ale může to být i nějaká jiná univerzita. Jo, typicky v České republice to třeba Olomouc, kde už také mají koreanistiku bakalářskou. Pokud by to byl teda zájemce, který má vystudovaný nějaký jiný obor, tak u takových uchazečů požadujeme prokázání adekvátní znalosti jazyka. Jo, to znamená, že by měl mít, nebo respektive požadujeme zkoušku TOPIK, mezinárodně uznávanou zkoušku TOPIK, na úrovni tedy minimálně, nebo na stupni minimálně 4, jo, což by měla být úroveň, kdy ten uchazeč je schopný číst korejsky nebo používat korejsky psané odborné texty, se kterými se v rámci toho navazujícího studia pracuje.
U toho navazujícího studia, tam teda přijímací zkoušky, student prezentuje nějaké téma z oblasti, která ho zajímá, a sice to prezentuje v korejštině. Samozřejmě, že se to doma předem připraví, ale pak to tedy musí prezentovat korejsky zase, abychom tedy měli záruku, že pak nebude mít problém s korejštinou, kterou potom při tom studiu potřebuje. Dál taky vyžadujeme, aby předložil nějaký rámcový plán studijního projektu. Takové vodítko je, že by si student mohl představit, že chce psát diplomovou práci, tak udělat si nějakou, já nevím, rešerši literatury k tomu tématu. Ujasnit si, jakému konkrétnímu tématu by se chtěl věnovat, jakým způsobem by ho chtěl uchopit, co už třeba má, já nevím, k té metrologii nastudováno a podobně. Neznamená to, že se potom tomu projektu konkrétnímu musí věnovat v rámci toho studia. Tam jde zase spíš o to, aby prokázal nějakou kompetenci, že je schopen si tedy nějaké téma zvolit, sformulovat cíle práce, sformulovat teda, jakou metodou by to chtěl zpracovávat, že je schopný si k tomu tedy najít nějakou související literaturu odbornou a podobně. Takže to spíš takový modelový projekt, bez ohledu na to, čím se pak bude jakoby fakticky nebo konkrétně zabývat v rámci toho studia. No a poslední část je teda oborová zkouška podle toho plánovaného zaměření studenta. Tady u té zkoušky do navazujícího studia se potom ten rámcový plán, včetně základního seznamu literatury, zase předkládá. Tak, tady jenom pro inspiraci, zase čím se, nebo co můžete, po čem můžete sáhnout, když se připravujete, když se budete připravovat na přijímací zkoušky. Tak, pak tady zase ještě, když už teda budete sahat po té populárně naučné odborné literatuře, tak můžete sáhnout i po produkci našich studentů a čerstvých absolventů. Takže tady zase uvidíte potom na konkrétních příkladech, čím se naši studenti a absolventi zabývají, do jaké úrovně, jaké problémy, jaké okruhy zpracovávají. Takže to pro vás zase může být takové zajímavé z toho důvodu, že si to můžete zkonfrontovat s tím, co od teda studie očekáváte, co byste chtěli studovat, čemu byste se chtěli věnovat. Takže tady potom uvidíte, že je to opravdu velice široký záběr různých témat, kterým se naši studenti věnují. Takže přestože zůstává ta základní profilace orientovaná na ten jazyk, literaturu, dějiny, tak uvidíte, že fakticky se potom studenti věnují opravdu velice, velice širokému okruhu různých témat. Tak, pak tady mám další informace, odkazy. Kdo teda není úplně výhradně závislý na Facebooku, tak bych doporučoval teda kromě fakultních stránek navštívit i stránky Ústavu asijských studií, kde se dozvíte, když si můžete zase tedy znova přečíst, jaký je profil našeho oboru. Když si rozkliknete jednotlivé vyučující, tak zase se můžete podívat, čemu se odborně profesně věnují, v čem vás tedy, v jaké oblasti vás potom mohou kvalifikovaně vést. Pak tedy se můžete podívat na stránky koranistického portálu, kde jsou informace o nějakých probíhajících projektech, je tam zase bibliografie jakoby publikovaných prací o Koreji, něco o historii oboru, zase pokud byste se chtěli ještě něco dozvědět podrobněji. Možná bych vás odkázal, nevím tedy, jak v současné době, jak jsou aktualizované nebo funkční stránky Česko-korejské společnosti, která nějakým způsobem se snaží zaštítit nebo podporovat kulturní výměnu, takže také v době před koronavirové pořádala různé akce pro veřejnost. Teď to samozřejmě bude asi omezenější, ale do budoucna se to možná zase nějakým způsobem rozjede. Takové poměrně ověřené informace o Korejské republice získáte teda na stránkách Koreanet, což je zase takový velice široký rozcestník,
který vás potom, jednak tam vás odkáže na různé informace, pokud se jedná o dějiny Koreje, kulturu, jsou tam i různé odkazy na, na aktuální média a podobně. Takže to je jeden z těch webů, který jakoby vás poskytne poměrně relativně ověřené informace. No a poslední je tedy King Sejong Institute, který tedy v současné době v Praze při naší fakultě už nefunguje, nicméně pokud vím, tak ještě běží v Olomouci, to se zase týká výuky korejštiny, kdybyste se chtěli učit korejsky, tak nevím, jestli mají nějaké online kurzy a podobně. Jinak teda ještě takové doporučení, my teda nevyžadujeme předběžnou znalost korejštiny, ale pokud se Koreou, koreanistikou chcete zabývat, tak bych samozřejmě doporučoval v rámci nějakých časových a finančních možností se tou korejštinou zabývat nebo začít zabývat co nejdřív. Jo, nespoléhat se na to, že teda vám to tam do té hlavy nějak nalijeme, až tedy se stanete studenty, ale začít se učit už tedy předem. Jednak tedy vzhledem k tomu, že už máme opravdu velký převis uchazečů, tak samozřejmě pokud někdo přijde s tím, že už se korejštině věnuje, že už se nějak učí, tak v rámci motivace jsou to plus body, no, protože to svědčí o tom, že opravdu má vážný zájem. Druhá věc je, že potom to tempo je poměrně rychlé a někteří studenti, kteří třeba ty předběžné znalosti korejštiny nemají, tak, tak jim to může dělat problémy. No, že se opravdu nejede podle toho nejpomalejšího ve třídě samozřejmě, ale je snaha tedy držet se toho harmonogramu, no, jaký je jakoby naplánovaný, abyste dosáhli tedy té požadované nebo kýžené úrovně během těch tří krátkých let, což opravdu tedy uteče. Takže bych opravdu doporučoval se tomu začít věnovat už tedy předem. No, můžete využít já nevím, nabídky komerčních jazykových škol. Dneska už jsou i učebnice korejštiny dostupné v České republice. No, když si zajdete, já nevím, v Celetné ulici, jak knihkupectví Karolínům, tak tam mají jednak teda učebnice korejštiny korejské. Teď jsem viděl za výlohou, že už mají v nabídce i učebnici korejštiny v češtině, pokud se tedy nechcete učit přes angličtinu. Takže ty možnosti určitě jsou. Tak, tím bych tedy skončil prezentaci, takže děkuji za pozornost. A teď bych teda nechal, já teda ještě se pokusím skončit sdílení. Tak, a teď bych... Zazněly dvě otázky. Jo, já teda hned rozkliknu chat a mám tady... Když mluvíte o angličtině, je možné koreanistiku studovat i v angličtině. My teda žádné předměty, ty základní, respektive v tom základním plánu, nemáme v angličtině. Anglicky se realizují spíš výběrové přednášky, protože nám sem v rámci výměny přijíždějí kolegové ze zahraničí. No, takže v rámci nějakých PVPček jsou jakoby spíš teda volitelné přednášky v angličtině, ale ty kmenové, jo, ty, co máme u nás, ty jsou teda v češtině. Jo. Nemáme žádný studijní program v angličtině pro zahraniční studenty. Jo. Ten náš program je v podstatě určený pro česky mluvící studenty. Nikoli tedy jenom české, protože se nám hlásí i studenti zahraniční. Většinou se teda jedná o studenty ze slovanských nebo slovansky mluvících zemí, pro které je mnohem snadnější se naučit česky. Ale máme tedy, respektive přijímáme cizince, ale ty jak přijímací zkoušky, tak potom studium probíhá v češtině a standardně i ty absolventské práce jsou psané česky, až na výjimky. Tak, minimální číslo. Minimální číslo není. Jo, když přinesete dvě knihy, tak prostě tam budou dvě knihy a budeme se bavit o dvou knihách. Jo. Tady zase rozsáhlejší a formálně dobře zpracovaný seznam literatury, to bych taky chtěl upozornit, že jinak působí, když něco načmáráte, jo, nebo napíšete bez ladu a skladu, nebo když se podíváte do Národní knihovny, jak vypadá nějaký
jakoby knižní záznam nebo citace literatury nebo v takové podobě, v jakého máte třeba na stránkách uvedený, tak to všechno jakoby působí lépe a když samozřejmě máte více knih v seznamu, tak je to zase minimálně známka toho, mu věnujete seriózně delší dobu. No, takže nemáme minimální požadavek. Jo, s tím, že ale pardon, teď asi byl nějaký výpadek, už se slyšíme. Pardon, to bylo na mě. Slyšíme se? Jo, ano, teďka tady se, mě tady hlásilo nějaký výpadek spojení, tak jestli. Mně všechno běží v pořádku, jo, tak by mělo. Dobře. Tak jo, takže počet knih není nějak striktně daný, jo, ale větší počet knih znamená, nebo může tedy svědčit o větším dlouhodobějším zájmu. Zhrnout odborné články samozřejmě. No, ten seznam literatury jsou to nějaké obecnější monografie, ale pokud už se něčemu specializovaně věnujete a máte tam nějaký k tomu načtenou odbornou literaturu články, tak to je samozřejmě velké plus. Tak jinak teda v rámci motivace můžete nás jakoby přesvědčit i tím, že už jste na střední škole se tomu třeba nějak věnovali. Jo, studenti často do té motivace uvádějí nějaké seminární práce, které zpracovávali. Jo, ty my teda nehodnotíme je zvlášť, neuchováváme je, ale zase je můžete uplatnit, jo, v rámci tedy hodnocení motivace. Tak, chtěla bych se zeptat, zda je možné číst knihy seznamu i v angličtině. Samozřejmě, jo, tady máme zase knihy v češtině, ale pokud jsou pro vás dostupnější, nebo pokud už se chcete nějakým způsobem zdokonalovat v angličtině, tak je to jenom dobře. Jo. My jsme teda jenom nechtěli z důvodu dostupnosti, jo, tam dávat nějakou anglicky psanou literaturu, ale dneska už samozřejmě ty možnosti jsou, jo, můžete vesele nakupovat na nějakém internetovém knihkupectví zahraniční literaturu, takže cizojazyčné knihy se samozřejmě taky počítají. Tak, přijetí ze studentů ze Slovenska, ne, žádné speciální, to už tady možná zaznělo, když se mluví o těch našich zahraničních studentech, uchazeči ze Slovenska tvoří pravidelně určitý podíl našich studentů. Jo, tam jenom prostě musí za stejných podmínek absolvovat přijímací zkoušku, takže bavíme se česky. Uchazeči ze Slovenska mají tu výhodu teda, že můžou mluvit slovensky, nemusí mluvit česky, protože slovenštinou se dorozumíme, takže ani když je někdo z Ukrajiny nebo z Běloruska, tak s ním se teda bavíme česky. Tak, takže žádný zvláštní požadavek na zahraniční studenty nemáme. Tak, chtěla bych se zeptat, zda se při přijímací zkoušce zohlední certifikáty z jiných cizích jazyků nezohledňují. Jo? Jak už jsem říkal, my s tou angličtinou tak nějak počítáme, že ji umíte, minimálně teda, že jste schopni anglicky číst, ale nějaké certifikáty nevyžadujeme. Tady zohledňují se především, tak vzhledem k tomu, že jsme koranistika, tak samozřejmě se budeme ptát na korejské reálie, jo, znalosti korejské kultury, nikoli třeba latinskoamerické a podobně. Tak, ještě bych se chtěla zeptat, zase studium věnuji i KLDR a severokorejskému jazyku. Severokorejskou, nebo dnes, on to není ani dialekt, už je to vlastně zvláštní oficiální jazyk, jo, že mají teda severokorejština a jihokorejština jsou založené na jiné jazykové normě. Takže my v podstatě jak studijní materiály, tak naše lektorka je původem tedy z Korejské republiky, takže se věnujeme té jihokorejské variantě korejštiny. Pokud jde o studium KLDR, tak zase bývají nějaké semestrální kurzy. Kolega Chlada, který je vystudovaný, tedy má vystudovaná severokorejská studia, tak v minulosti měl připravené nějaké jakoby přednáškové cykly, které se věnovaly teda základnímu přehledu KLDR. Ale jinak jsme tedy spíše orientováni na tu část Jižní Koreje, kdy samozřejmě u těch starších dějin, starší literatury je to společné. Tak,
Rozsah motivačního dopisu by měl být zhruba jedna normostrana. Jo, to znamená A4, když si vezmete, tuším, že to nějakých 60 znaků na řádek, 30 řádků plus minus, jo, zase není to dáno přesně na jednotky těch písmenek znaků, ale zhruba na A4. S tím teda ale, že se snažte tedy tam, jakoby, aby to mělo nějaký obsah, jo, že když, já nevím, ta motivace zatím není příliš silná, nebo se nevyvíjeli nějaké aktivity, tak není nutné tam to nějaký uměle nafukovat, jo, aby to mělo ten požadovaný rozsah. Tak, jako student ze Slovenska češtinu, tak samozřejmě musíte se domluvit s námi u přijímacích zkoušek. Tam potom u té slovenštiny, myslím, že byly výjimky v tom smyslu, že někteří studenti potom předkládali i tu absolventskou práci ve slovenštině. No. Takže ta znalost češtiny se předpokládá jakoby komunikační znalost češtiny. A že potom, pokud byste se rozhodli psát v češtině, tak samozřejmě buď můžete využít nějaké automatické opravy Wordu, nebo si nechat tu práci někým potom opravit jako nějakým češtinářem. Takže s tím obvykle studenti ze Slovenska problém nemývají, jo, že by naráželi na neznalost češtiny. Tak, co se týká sdruženého studia dvou východoazijských jazyků, japonologie, koranistika, tady u těch dvou oborů, tam je to zase individuální. Jo. Je to, chtěl bych teda říct, že je to velice náročné. Jo. Ona náročná je sama o sobě korejština, náročná je sama o sobě japonština. Takže samozřejmě, pokud se rozhodnete studovat paralelně tyhle dvě specializace, tak asi to bude vždycky na úkor toho, že se tomu nebudete moc věnovat naplno. Jo, takže jsou případy studentů, kteří to zvládají, a jsou případy studentů, kteří to nezvládají nebo to zvládají hůř. Takže tady není žádný jako univerzální recept. Jo, tam jedině, pokud byste se opravdu přihlásila na obě specializace, tak počítat s tím, že to bude vyžadovat veliké, veliké nasazení. Hlavně pokud třeba nemáte už nějaké předběžné znalosti těch obou jazyků. Takže jako nechtěl bych to nikomu rozmlouvat, ale spíš bych tedy chtěl upozornit na to, že je to hodně náročné. Jo? Pokud to má být teda plnohodnotné a máte zase držet krok s kolegy, jo, kteří to mají jako jedno obor, tak aby se vám potom nestalo, že budete zaostávat vlastně v obou těch jazycích. Jo? To už bych spíš teda doporučoval třeba jeden rok si vzít jeden jazyk, když se už trošku otrkáte, jo, jako trošku už se zaběhnete, tak si k tomu třeba potom později přibrat, jo, ten druhý, když zjistíte, že vám to nějak extrémně dobře jde snadno, tak si k tomu potom přibrat další, jo, to není problém. Je to možná doporučenější hodné, než teda rovnou si vzít od začátku takhle dvě náročné specializace a pak teda, aby vám to nepřerostlo před hlavu. Tak, výuka se počítá, že je v prezenční podobě. Jo, hlavně tedy, pokud jde o tu jazykovou výuku, tak tam je ta interakce na místě dost důležitá. Jo, samozřejmě během té koronavirové uzávěry u nás taky výuka probíhala online, ale není to úplně optimální. A když se to teda na dálkové studium, tak to studium je koncipované jako prezenční, jo, takže žádný jakoby dálkovou koreanistiku nemáme. No, takže je to výhradně koncipované v prezenční podobě s tím, že někdy to může spadnout do onlineu, ale počítá se tedy s prezenční výukou. Tak, v popise přijímací zkoušky je napsané, že pod motivací se myslí účast na stážích, přednáškách. Jo, no tak tam samozřejmě zase se to týká asi všech uchazečů, jo, že pokud v posledních letech tady ty nějaké veřejné přednášky, stáže nebyly, tak s tím se nedá nic dělat, jako s tím samozřejmě počítáme. Nejsou za to žádné minus body, jo, pokud ta možnost nebyla, tak se nedá nic dělat. Nicméně bych chtěl zase upozornit, že jsou i různé možnosti online konferencí a online přednášek,
No, po případě nějakých YouTubeových přednášek, které v podstatě taky můžete udávat. Samozřejmě nemyslím nějaké influencery nebo baviče nebo podobně, ale dá se sehnat i řada nějakých kvalitnějších nebo kvalitnějších, jako z hlediska oboru relevantnějších přednášek, takže můžete jakoby ten handicap z těch minulých měsíců a let jakoby vykompenzovat tím, že dneska jsou opravdu velké možnosti účastnit se těch přihlášek v online prostoru. Tak. Tak ještě nějaký dotaz? Můžete pokládat dotazy teda i ústně, nejenom písemně, pokud vás ještě někoho něco zajímá. Tak, pakliže už teda žádné... Ještě tam teďka přeskočil. Jak je to se školním, tak to se přiznám, že asi se budete muset spíš zeptat na studijním oddělení, ale nejsem si vědom toho, že by u nás studium bylo hrazené. Protože pokud se nejedná teda o přímo studijní program v angličtině, který jako bývá za úplatu, tak pokud vím, pokud se dostanete jakoby v rámci toho standardního přijímacího řízení, tak studujete za stejných podmínek jako čeští studenti. Jo, školné se platí, pokud vím, pokud byste už měla nějakou jinou absolvovanou vysokou školu, tak tam se nějak ty roky snad počítají, nebo minimálně část z nich se počítá do doby studia a pak by se vám mohlo stát, že jakože přešvihnete tu dobu studia a pak už se to teda nějak platí, ale pokud čerstvě studujete první vysokou školu, tak to, že jste ze Slovenska, by nějak nemělo jako ovlivnit to, jestli platíte nebo neplatíte, ale to si radši ověřte tedy ještě na studijním oddělení, jo, jaké jsou ty finanční podmínky se studiem spojené. Tak ještě někdo má něco? Tak pokud nic nemáte, tak já už bych pomalu tedy předal slovo zase kolegům nebo kolegyni z japanologie. Chtěl bych vám teda poděkovat za účast na dnešním otevřených dveří.